Kosmický sbor dobrovolných hasičů oslavil v tomto roce kulaté výročí své existence. O tomto víkendu jsme v Kosmicích slavili 110. výročí založení sboru dobrovolných hasičů u nás v Kosmicích. Dopoledne se místní hasiči i s pozvanými hosty sešli u své techniky a oslavy byly zahájeny průjezdem obcí v čestné koloně, která dojela do místa konání. Hasiči to měli výborně zorganizované, zahájili jsme to průvodem, ve kterém bylo obrovské množství hasičské techniky k vidění a na hřišti bylo připravené bohatý program. Je fakt, že počasí nám trošičku nepřálo, ale to vůbec nevadí, protože opravdu ti, co přišli, nelitovali. Na místním hřišti byla pro hasiče připravena soutěž TFA a mnoho další zábavy. Viděli mažoretky, viděli zásahové jednotku hasičů, viděli dechovku hasičskou. K hasičům patří dobré jídlo a pití, takže dá se říct, že jsme ani nevnímali, že soustavně prší. Jednáli se o oslavy, nesmí chybět dobré jídlo, pití a hudba. V neděli pak prošel pěší průvod obcí směrem k místnímu kostelu. Pomníku svatého Floriana položili zástupci hasičského sboru Kytici a dále pokračovali na mši svatou slouženou k oslavám výročí sboru. Bylo tady minimálně 12 praporů, takže mše měla důstojný průběh. Oceňuji, že přijeli i naši přátelé z Polska, takže opravdu hasičům se to vydařilo. Bratři a sestry, přátelé, chtěl bych vás všechny přivítat v našem hlavním kostele svatého Floriana při příležitosti 110. výročí založení místního sboru dobrovolných hasičů. Chtěl bych tady přivítat nejenom náš sbor, ale samozřejmě všechny spřátelné sbory. Včera jsem sledoval byt jen z okna naše depilé, vašich vozů. Místní hasiči také požádali o požehnání novému vozidlu v jejich vozovém parku. Já bych na adresu hasičů chtěl hlavně říct, že jim přeju, aby nemuseli hasit požáry, protože to je vždycky zlá věc. Aby nemuseli lidi vytahovat ze záplav a z vody, protože to je taky zlá věc, ale když už to budou muset dělat podle svého rozhodnutí, aby měli k tomu vždycky dostatek odvahy, síly a ochoty a aby se jim v tom dařilo a také tak, jak už zmínil můj kolega, aby opravdu i dále pracovali pro dobro v tom dobrém, právě v tom pokoji, když se starají i o jiné záležitosti a akce v obci a byli dál duší tohoto našeho společenství, které tady vytváříme. Ať se jim daří a hodně zdraví a síly přeju. Tak já bych jim popřál, aby měli dorost, aby měli dobrou partu, se které vychází potom ta koordinovanost a ta akce a také, aby ten vůz, který jsme před chvíli požehnali, aby se jim nekazil, ale dobře jezdil.
Oslavy pak ukončila slavnostní schůze. Teď nás čeká vlastně jenom taková závěrečná valná hromada a poděkování hasičům vlastně za těch 110 let práce a věřím, že v tom budou pokračovat. Mají teď krásné auto, nové auto, takže ať slouží. Z Kozmic Lenka Racko.